Takže čau lidi, dneska vás vítám u dalšího videa a dnešní video bude o tom, jak pušujeme rankedy do Unrealu v Battle Royalích. A jsem tu s Abolem. Zdarec. A s Matasem. Čus. A byli bychom rádi za jakoukoliv podporu a třeba nějaký tipy na videa, co bychom mohli natáčet. Třeba challenge, anebo nějakou novou hru, po co byste si stáli. Ať pořád natáčíme Fortnite. No, tak lidi, rozhodli jsme se, že budeme padat do nějaký random lokace, kde prostě je většiná šance na legendary čestky. Nevím, jak se to jmenuje ta lokace. Až takhle daleko chcete jít, jo? Jo, tak protože ze začátku nejedná jsem nebude tam dával. moc lidí. Plus ze začátku ty killy nejsou zase tak jako moc, jako... Nedávají tolik Potřebu. procent. A třeba lidi chtěli bychom začít streamovat na Kiku, tak jestli byste o to měli zájem, nám napište do komentářů. Jak už se zabíjí. No kámo, třeba, teďka nemáš kikám. Ten kill feedu, jak se teďka zabíjí. Kámo, a ono není 100 lidí? No, No tak kámo, máš 19 těch, který... ona je 60. Co? Tak to máš 23. A proč není jenom má 100 lidí? Tak to bylo nechápu. asi moc. No a byli jsme vzal tu čestku. Je legendární tam. Počkej, cože ono je ještě 19, má 45 lidí. No to je dost, no tak 19, tak protože, že jo, třeba žije jenom Jo, jeden. tak to Legendary čestka. Nice. Sorry, to mi nedošlo. Jo, nice, tady to arko. Jo, že ta pana někdo sanul tady do toho baráčku. Kámo, mě to laguje. Hm. Don't be loser by diffuser. Tady counter, to je mega pěkný. To by na to, že tady mají být jako víc jako legendárních čestek, tak... Teď se ti strašně lagnul mikrák. Tak nevadí. Takže mi teďka tady mi přijde, že není žádná legendární čestka upřímně. Jo, kámo, tak teď to vypadá mega pěkně. Jo no, tam dole to je... Jde to hezký. Jsem mluvám vystřelil. Víš? A řekne, že jsem mluvám vystřelil. Ale tady fakt není žádná legendary druhá. No tak. No. Tak jako je to jenom většiná šance, že jo, takže... Ale jo. Ale příště půjdeme padat někam jinam, tady je to úplně na nic. Není. Je, kámo. Karta dobrý třeba lovit ty sprite nebo něco takového, no. A těžko se matnout, tak máte potom Hoši, jo, tady jsou lidi. Je tady hodně, tak pojďte. Já jdu možná, ale nejdřív ten trezor, jestli bude otevřený. Dávajme. No tak už má. Je tady furt ten trezor. Jo. Jdou vám tam. Pojďte, prosím. Hezky, Abole. A co zás? Tady u mě. Knock. Pěkně. Už běžím, já jsem si tady jenom potřeboval vzít pumpu. Mrtvá? Dám si čagádu. Hezky. Jdu. Kámo, to je tak dobrý.
Kámo, mám strašný lagy. No tak no. Já mám 800 ping. No nic. Aha no, to máš super. No. Byla si přepnu na mobilu na data, aby. Co to někdo? Lehce. Co? No, Banč. To máš to na. Bank. kámo, já On potlívám, že je asi tady, dám on je si ten tady. kalta. Red back. Někde je tady týpek. Jo, někde jo. Noklej. Tady je jeden. jich víc. Jsou tady dva no. Jeden na noklej. Pěkně. Jo, vidím. Tady. Jde zveda. Mrtvej. U mě ještě další. Jdu za Vojdek sám. Jasný, Jdu za běž bossem. mu pomoct. Kde? Tady. Jo. Jo, ještě dostávám záda. Jaké? Mrtvej. Ještě tady. Nebo to už jsem. Ještě na tady na Au, u toho stromu, u toho velkého stromu. Jde nám. Dám si čak, já můžu. 27. Cože? Máte. Jo, Za to, čak. za to. Kámo, ten salát je mega dobrý. Co dělá tady? Na. Dát? Zvedl mě někdo. Nebo... Ne. A bol můžeš, prosím? Jsem u tebe, no. Dík, tady nade mnou. Počkej, Ne, ale mám málo. Trefega. Umí karty. 116 krák. Jaj, Mrtvej. nevadí. Zabij ho. Já už dám počkejte. Přebij si pumpu. No. Já utíkám. Jsem tu hezky a bole, kámo, pěkně. Ne, pěkně ne. Musí jít dolů do toho portálu a to. A stav za sebou, stav. Útek století. Bacha, Útěk to století. jsou lidi. Jsou tam lidi, bacha. Ještě. Pěkně. Pojď. Hezky, kámo. Ne. Pojď. To dáš. Vládne. Hezky. Já spadla do díry. No. Další. A poslední, Za pojď, třetí. kámo. Nedám. Ne, tam ještě druhá. Nevadí. Ale to by se mělo Nevadí. dát, jo, dalo se to jako moje killy. A tahle hra byla dobrá, Já jsem se nepodíval, ale lidi, dali jsme to dobře. Celkem. Dobrý. Tohle by zasloužilo like. No, 8% jsem dostal, no tak teda Hm. není moc, Já jsem ale dostal tak minus, no. uvidíme. Tádno. Jak si mohl, a jo, protože Kámo, salát.
To baga. Tak, kam padáme, hoši? Já bych Sanctuary. padla. Ale můžem. Tak jako víš, to není to úplně jen jako na začátku, je tam ty luty. Uvidíme, jak se nám to poštěstí, uvidíme, kolik tady bude padat lidí. No, celkem dost. Já se letím samka. Já mám nejhorší landing, co můžu mít. Vojdex, prosím, jestli dá pustit ten mikrofon. Jest legendární častka. 2 legendární častky. Yes. Cože? Já nemám ani. Dobrý. Ne. Mám fialovou bankshotu. To je nice. Chcete pomoct potom? Ne, já už tady, jako já jsem slyšel, že A Vojdex? ale asi ne. Jo, tam je týpek s pompou. Jo. Tak hned ti jdu. No se tady vyběžem. Je tady fort? Jo. Za mnou je týpek. Kámo, proč zrovna hitnul mě, že jo? Za tebou. No dobrý, má, dostal. Já jsem mrtvej. No, Kámo. škoda no. No a minus 20. A to se ani radši nechci vědět. No nic. Tak já bych se tady touhle špatnou hrou rozloučil. Asi. Okay. Tak, Mějte se pěkně a užívejte život. Čau. darec.